Ahoj, dneska tu mám z mého pohledu velmi zajímavého hosta. A to proto, že je jím můj dlouhodobý názorový oponent na sociálních sítích, a to zejména na Twitteru. Já se ho vážím, protože je velice slušný a opravdu za každé situace, i když ho to třeba někdy hodně rozčílí, tak zachová klid a je schopen a ochoten prostě diskutovat, což v dnešní době je takový unikát. Takže tímhle rozhovorem bych chtěla ukázat hlavně všem, že prostě i lidé, kteří spolu názorově úplně nesouzní a nepotkávají se takzvaně, tak se spolu můžou úplně normálně bavit. Tento můj dnešní host se mimo jiné živí jako učitel a také jako tvůrce otázek do pořadu Na lovu. No a od loňského roku je známý také jako recesista, jelikož si trošku vystřelil z organizátorů protivládní demonstrace na Václaváku. Takže budeme si povídat s Markem Vukadinovičem, alias vnukem Ferdinanda Vaňka. Já jsem se, Marko, hrozně těšila na ten rozhovor s váma, protože vy jste jeden z těch jako jeden z mála, kdo se vyjadřuje na Twitteru, jste úplně opačného názoru ve spoustě věcech než já. A přesto se dokážete vyjádřit slušně, dokážete se zeptat slušně, dokážete o tom diskutovat, i když to ve vás kolikrát musí vařit některé ty moje tweety, které prostě jsou jakoby na komoru. A dokážete se jako ovládat. Jak to děláte? A tak docela v pohodě, ono tím, jak jsme oddělení tou obrazovkou, tak přesně jak říkáte, často není vůbec vidět, že třeba nechápu vůbec, co čtu, jo, protože sem tam mi třeba konkrétně i vaše tweety přijdou dost, řekněme, sporné z hlediska nějakých faktů a tak. Takže, ale tak dělám to, myslím, že jsem takový relativně kliděc, takže... Takže to prostě zvládá, takže se nějak nepřemáháte, prostě vidíte výzvu, řeknete si, ne, ta Jirásková tam zase napsala nějakou hroznou věc, asi musím zeptat, jako, nejste, co tím jako myslí. Nejste jediná, takže to, a hlavně je to takové moje guilty pleasure, takže v pohodě. Takže se tím jako bavíte, prostě je to taková zábava. Jo, jak kdy. Někdy více, někdy méně. Berete to pozitivně. A to, že prostě mi jako odpovíte a snažíte se se mnou jako o tom diskutovat, tak je to nějaká snaha udělat ten svět lepším, nebo chcete vidět do hlavy toho druhého, toho člověka, který má ten opačný názor? Mě by spíš přesně zajímalo i ty reakce nebo lidí, kteří třeba s tím souzní. Já chápu, že vlastně spoustakrát se na ty tweety nedá moc reagovat, protože jich třeba bývá hodně a člověk nemá samozřejmě tolik času, aby na všechno odpovídal, ale zajímá mě prostě, snažím se najít ten vhled do toho světa, protože často jsou to věci, se kterými nesouzním. Mně se líbí i váš přístup takhle jako celkově k té situaci a všimla jsem si samozřejmě vašeho mistrovského počinu, kdy jste na demonstraci, protivládní demonstraci, přišel s takovým tím vtípkem, že vnuk Marko čeká na dědečka Ferdinanda Vaňka, někde tam prostě zkrátka u toho hlediště. A povedlo se to, oni to opravdu přečetli, ten váš vzkaz, nebo to řekli, opakovali ho a nikomu nedošlo, že vlastně Ferdinand Vaňek je pseudonym Václava Havla, že jo, z známý hry. No. Takže tohle já považuji za mistrovský kousek, ať prostě jsem přesto, že jsem byla taky na té demonstraci jedný protivládní, tak tohle já oceňuji, protože tohle je podle mě takzvaný chytrej trolling, kterým opravdu dáte těm lidem trošku jako sežírat tu jejich jako hloupost někdy. Ač teda říkám, já jsem spíš jako stojím za těma lidma, kteří tam byli, i když úplně nesouhlasím se všema věcma, který tam jsou řečený, nebo který prostě nějaký ty organizátoři, nebo jeden organizátor té akce jako říká, tak s tím třeba úplně nesouhlasím, ale s většinou věcí ano. Vy asi ne, vy s tím asi nesouhlasíte, proto jste tam přišel na tu demonstraci, proto jste se přišel podívat, když to řeknu jako, co za lidi tam jako je, nebo... Jo, přišel jsem se tam podívat vesměs, co za lidi tam je a zajímalo mě i, co z toho pódia bude padat. A já jsem už byl právě na té první v září, která se konala, tuším, na Den české státnosti. Takže jste, tak jim tam přidáváte, ale počet lidí, to mám nevědět. Jo, to samozřejmě, já tam zmůžu hodně, protože jsem, i když tehdy jsem ještě teda nepřibral tolik, ale... nezabírám tam tolik místa, si myslím, ale... A tehdy mě to vlastně poprvé napadlo.
A pak se pak akorát na, to byl předvečer státního svátku, mám dojem. Takže jsem to završil tím vtípkem. Jako. No, naopak. Jsi byl spokojený. Byl jsi spokojený, jak to dopadlo? Byl jsem spokojený, protože to ocenili především lidi, kteří tam nebyli a kteří vlastně vědí, co to jméno znamená. Já si myslím, nechci teda samozřejmě snižovat nějak inteligenci nebo rozhled ostatních demonstrujících, ale nepřišlo mi, že by tam někdo vůbec tušil, že by něco jako trolling to mohl být, takže myslím si, že hodně lidí bylo. Možná jsem je trošku vyděsil, že tady dědeček se ztratil, tak možná třeba se v nich probudil nějaké city, to bylo podle mě fajn. Myslíte, že jsou bezcitní ty lidi? Ne. Že se v nich probudili city? Ne, myslel jsem jako nějaké i, řekněme, starostlivé city, jo, nebo takhle. Nemyslel jsem, že jsou bezcitní vůbec. Ale tak jsou tam nějaké věci, se kterými asi nesouhlasíte. Co vám, jako proč vy byste na tuhle demonstraci určitě nešel jako demonstrovat? Asi nejvíc, jak už jsem se zmiňoval v několika rozhovorech, nejvíc kvůli tomu, kdo se na tom pódiu převtěluje do například obránce svobody slova, nebo kdo vlastně, že tam je ten velký, jako jemně řečeno, nesoulad mezi tím, že na začátku pustíte Kryla a pak necháte skálu kovaného stalinistu, aby tam něco říkal lidem, takže Skále, to prostě není dobře. Skála je kovaný stalinista, jo? Takhle se mu říká, nebo? Ano, Josef Skála je, ten se vlastně doteďka, několikrát to padlo, ani nedistancoval od toho režimu, který tady těch 41 let vládl. Jak si představujete takový distanc? No, tak třeba bych čekal, že se omluví za některé, ať už výroky, zmařené životy lidí, z obviněných nebo z politických procesů, když to z 50. let, a že třeba nebude oslavovat, nebude prostě oslavovat takové ty, já teď mi přesně vypadlo, nevím, že to bylo tady na Letné, kdy právě ještě s Martou Semelovou slavili, tyjo, co to bylo, nevím, jestli to byl první, teď nevím, do toho se nechci pouštět, ale představoval bych si, že vyjádří aspoň nějakou elementární lítost nad tím, že strana, kterou jímž pokračovatelem teď je, vlastně zničila nebo minimálně nalomila morálku jako celého národa za těch 40 let. No a jak si představujete, že to je s tou morálkou teď, když vlastně tady, nevím, jestli polovina to ukážou volby, ale velká část národa teď prostě chce za prezidenta člověka, který pro tenhle režim, za který se tady pan Skála, jak říkáte, neomluvil, tak pro něj pracoval opravdu zarytě, jakožto teda rozvědčík, pracoval v STB, měl falešné doklady, že jo, jak se ukázalo, falešné jméno, jako byl, jako, když to řeknu, hodně zatvrzelej jako spolupracovník toho bývalého režimu, a já jsem třeba jako nějakou vyloženě omluvu úplně jako velkou neslyšela, podle mě prostě, já nevím, myslím si, že nějaká omluva asi nestačí. On tvrdí, že se omluvil tím, že 30 let pracuje pro to, aby tady v Čechách byla demokracie, takže to je jeho omluva. Samozřejmě mluvím o generálu Pavlovi. Jak si to vysvětlujete, že ty lidi prostě najednou jsou schopni, lidi, kteří se tady ohání demokracií a svobodou, prostě volí takového člověka za prezidenta? To je dneska vlastně na tohle konto jsem vám přinesl takový dárek. Je to řekněme soupis nejtradičnějších lží a vyvrácených o generálu Pavlovi. Takhle krásně zpracovaný. No, tak to bych taky rád, aby si můžete vystavit někde. Spousta těch věcí, které jste řekla, jsou na prahu, řekněme, spekulace nebo konspirace. Rozhodně si nemyslím, že byl agent STB, kde vlastně on reálně v tom režimu nebo nebyl nalezen v žádných svazcích, jako nic takového, nic, čím se třeba může pochlubit proti kandidát. Jako, jak nebyl nalezen, on to všechno přiznává v té knize? On přiznává to, že studoval v kurzu na rozvědčíka, na rozvědčíka, ano, no, ve kterém pokračoval do roku 91. No. To jsme ani neviděla, že až do roku 91. No, ale tak to už vlastně tam se dá trošku nalézt to, že nesouzněl ani tak, řekněme, nebo respektive, že pro něj nebylo důležité, že sloužil režimu,
ale že pro něj bylo důležité, že se eventuálně bude podílet na obraně státu, ve kterém se narodil. Takže tohle je výborné, já se tady úplně jako jsem se začetla, normálně do toho. Tady takovýhle brožurky teda jako kolujou prostě. Brožurky, to jsou plakáty jako oficiální kampaně. Ale krásně prostě jako takový jako že ne, jak to mám říct, laminovaný, nenamočí se ani v nejhorším dešti a větru. To jsem teda zalaminoval dneska, ale... Jo, takže vy jste taky dobrovolní, takže to dělají takhle dobrovolníci, že to pěkně jako... Vy jste to pro mě ještě zalaminoval, no, tak krásně. No, tak co bych pro vás neudělal, víte co. Ale to je super. Tak jako mě tady hnedka zaujalo. Pavel je pro zavedení cenzury. Ne, jasně, tak to je to zase takový jako vytržený z kontextu. Jedna paní povídala, dobře, že je to Pavel je to používané, ale on není pro zavedení cenzury. Mně třeba stačí, že souhlasí s cenzurou, jaká je teď a jaká byla vlastně po vstupu ruských vojsk na území Ukrajiny minulý rok v únoru. A kdy se prostě tady vyply jakože dezinformační weby, to mně přišlo jako velký faul. Jako. S tím já souhlasím, taky bych to řešil jinak. To, jo, to si myslím. No a s tím ale on souhlasí, jako, jo, pokud vím. A dokonce je pro jakože ne zavedení, ale přitvrzení v té cenzuře. Má pocit, že bychom prostě měli, jakože by nás měl někdo chránit před jinými názory. To je jako špatně, jo. Nebo ne? Já úplně asi nesouhlasím s tím, nebo s tím označením názory. Jo, ono často se názor vydává za lež, respektive lež se vydává za názor a pak právě se říká, že tady ty nesouhlasíš s mýma názorama. Ono to často názory nejsou, ale jsou to dobře doložené lži a vyvrácené. Takže stejně jako... Stejně jako vlastně ve válce, v horké válce bojují vojáci, aby vlastně sem nepřítel nepronikl, tak v informační válce se můžeme bavit o tom, kdo by měl vlastně bránit tu společnost před útoky, které často pocházejí právě z ruských serverů. Já tady vidím, že Pavel nás zatáhne do války s Ruskem, že to je další lež, prostě, která tady koluje. On tvrdí ale, že v té válce už jako, že jsme vlastně, že se prostě na ní musíme připravovat. Takže vlastně on nás jakože do ní sice nechce zatáhnout, ale on tvrdí, že už v ní jsme. No tak jsme informační a kyberválce. Dobře, ale pamatujete si útoky na nemocnice v Benešově třeba kybernetické, které měly původ v Rusku. Jo, to nevím, jsou všechno. Tak to nevím, to se přiznám. No, to vám neřeknu rok, bylo to tak nevím, 2-3 roky zpátky, ale proběhlo to médii, že prostě celá benešovská nemocnice najednou byla bez systému, což jako bylo... Proč by to někdo dělal? To se musí... V Rusku. No tak protože zaprvé jsme na jejich nepřátelském, říkám, jako, není to. Není to nepřátelských, ale nepřátelských spolu. Ne, že jsme úplně přátelští, jasně. Takže no tak když si tady stojíme na Letný, vyvěsíte prostě opitel na mrtvoli a z něj kouká hlava Putina, no tak jako... Ale to nebylo na základě tohohle. Já vím, no tak to bylo na základě prostě takhle se tady těch událostí ve Vrběticích a to, že jsme vlastně vyhostili jejich diplomaty, prostě očekávatelně. A Vrbětice se nám ale do dneška nepotvrdili vlastně, jak to vzniklo, co se stalo konkrétně, že jo? To ještě furt předmětem zkoumání, pokud jim. To si myslím, že není pravda úplně. Ne, odkud čerpáte tyhle informace? No tak zaprvé to potvrdili bezpečnostní služby. Bezpečnostní služby to potvrdili tolik, co pak třeba nebylo ani pravda, že jo? Můžete mi uvést nějaký příklad? No tak třeba některé bezpečnostní služby nebo informační služby potvrdily spoustu lživých zpráv, co jsem šlo z Ukrajiny. Mm-hmm. Třeba o tom, že, jak už třeba bylo řečeno, mrtví pohraničníci na Hradím ostrově. Potvrdila BISKA? No to nepotvrdila BISKA, ale potvrdili to informační kanály, které byly povolené. Já se bavím o naší jako bezpečnostní informační službě, o našich tajných službách. A to bylo po těch 7 letech potvrzeno, že to byly dva lidi, kteří cestovali na falešné pasy a pocházeli z Ruska. Takže to byli nějací lidé, jako byl pan generál Pavel teda předtím, než se mu jako osvítilo, že už nebude dělat pro komunisty. To je samozřejmě smysl, co jste řekla, ale budu to asi komentovat zbytečně.
Takže informační válka s Ruskem, která teda, jak říkáte, vypla nemocnici, jo, v Benešově. No, třeba. Ale fakt nechápu, proč by to jako někdo dělal. Ne, víte, co jde o to, že prostě já jsem byla třeba ze strany České televize několikrát označena jako proruská nějaká dezinformátorka a šváb a že jsem jako placená Ruskem, jo. Hmm. A tohle říkají lidi, který prostě pracují ve veřejnoprávní televizi. A v tu chvíli jako najednou víte, jestli takhle funguje to jejich informování, ta jejich informovanost a to, odkud čerpají informace, tak se tomu fakt musíte smát, že jo? Když prostě tohle řeknou o vás. Mně to řekli mi to prostě jakoby různě v komentářích, řekli mi to do telefonu pan Volner, který už tam naštěstí nepracuje. Bohužel teda skončil z úplně jiných důvodů, než z důvodu těch, že manipuloval informacema, což mě teda mrzí, že tohle už se vlastně neprokáže, takže si myslím, že může být nakonec rád, že to skončilo vlastně na mýtu a o sexuální obtěžování na pracovišti, ale prostě když posloucháte informace tady těch lidí, tak potom už pochybujete prostě. Chápu, o tom, s čím přijdou. Co se týče komentářů na sociálních sítích, tak myslím si, že snad úplně každý redaktor tam má napsáno, že jako jeho názory a stanoviska neodpovídají stanoviskům České televize. No jo, ale ona je má úplně stejný, ta Česká televize. Potom ve finále vidíte, že mluví úplně stejně jako ti redaktoři, že? Mluví, jako jak si tu Českou televizi představujete? Nebo jako Česká malý televize mluví, tak teď... No dobře, tak její redaktoři, ano, nejsem malý děti, tak prostě potom, když vidíte ty diskuze, ty nevyvážené prezidentské debaty, kdy prostě... Viděl jsem třeba tu debatu s tím panem Řezničkem. To jsem viděl, no. Kde seděl teda Babiš, Pavel a Řezniček. Aha, přišlo vám to vyvážený, ty otázky, jak je tam pokládal ten Řezniček? Otázky jako takové. No a vůbec celkově, jak vedl otázky, tu diskuzi? Otázky takové mi přišly vyvážené, oba dva dostali stejné otázky. Myslím si, že, nebo mám dojem, že Česká televize se neúplně dobře připravila na tu variantu, že se Andrej Babiš nakonec objeví. To jsem z toho vnímal. Takže byli co se týče častého, já nevím, jestli narážíte na to, jak často musel jako pan Řezniček korigovat Andreje Babiše. Ono, víte co, když jako popřete reálně i to, co jste sama řekla, nebo tak ono je těžké nekorigovat. Já vlastně tady se spíš můžeme bavit o tom, jaká je role moderátora tady v těch debatách, jestli by teda měl korigovat, co by... No hlavně by měl být nestranný, že? Tady já si myslím, že to teda bylo A v čem podle vás nebyl nestranný? No já si myslím, že vůbec nedával příležitost jako Babišovi, aby se vyjádřil tak, jak chtěl. A docela dost ho jako neustále stíral tím, že lžete a zbytečně úplně odpovídal, tak jako měl zůstat ale nad věcí, že jo? Dobře. Hned v úvodu Babiš si řekl něco svýho, jakože já vám odpouštím a on tam prostě řekl, nám nemáte co odpouštět. On prostě podle mýho názoru měl říct dobře a může si myslet takzvaně prostě. Ale... Nicméně to je přesně, jak jsme se bavili o té roli toho moderátora, tak buď bude teda úplně jako divák, který tam bude, jak tam zkoušel jednou asi 10 minut, tak se tam pořád koukal doprava doleva a nechá to takhle plynout, anebo to bude někdo, kdo bude opravdu tu diskuzi nějak kontrolovat, moderovat a vlastně můžeme se bavit o tom, jestli má tu diskuzi i jako fact checkovat, když to tak řeknu. Jo, jestli to má nebo nemá, jestli to je v jeho náplni nebo ne. To co samozřejmě... si myslíte vy, že by to mělo fact checkovat pro ty lidi? No, já si myslím, že v momentě, kdy řekne jako prokazatelnou lež nebo prostě vyvrátí i přímou citaci, nebo tak by měl minimálně zmínit, jak to je. Třeba mně se v tomhle se mi líbil přístup Terezie Tománkové ve středu. Mm-hmm. To hodnotím, tu debatu na první hodnotím jako nejlepší z nich. A další podle mě důležitá role moderátora je to, aby dostal odpovědi na otázky, na které se zeptá. Mm-hmm. A to teda je podle mě velký problém Andreje Babiše. Souhlasím, no. Protože... Chce toho říct hodně. Já tomu rozumím. Na co už ale, se ho neptali. Ale on se právě, on jako i když řekne toho hodně, ani neodpoví na tu otázku, která se třeba i týká prezidentských pravomocí. V tom třeba hodnotím debatu na České televizi daleko jako lépe, než tu včerejší na Nově, protože to byla přehlídka otázek, které prostě nejsou v gesci prezidenta. Jo, vy jste říkala tu
ten tweet, že nebude kandidovat na prezidenta. Já jsem spíš myslel na tu citaci pana Řeznička ohledně spolupráce s STB, kterou řekl show Jana Krause. Tam jako není, to není, jak někdo z komentářů na Twitteru říkal, že to je celé vytržené z kontextu delšího povídání. To tak vůbec není. Vlastně ten frér normálně řekl, že spolupracoval, že musel podávat hlášení a nazdar. To je, jako to bylo naprosto vědomé. A to, že to teď popírá a říká, že třikrát vyhrál soud, přičemž jako v soudním systému obyčejně platí, že když něco shodí ústavní soud, tak no dobře, ale taky popírá. Takže podávat hlášení a podávat hlášení, to je jedna věc. Vy prostě potřebujete fond, kterou jako podnikal, a každý, kdo tady podnikal, prostě za komoušu, tak musel takzvaně podávat hlášení. To znamená, musel zřejmě sepsat, kde byl, o zahraničních cestách, všechno a podobně. No ne, tak jako on to hlásil, nebylo jednoduché. On hlásil ty ostatní lidi, se kterými se stýkával, jako no, to nebylo. Hlásil, byl jsem s tím a byl jsem s tím, ale kde má ta informace o tom, že někoho poškodil tím hlášením? Pak jsou tady pod s prominutím svině, který hlásili vyloženě na schvál lidi, který prostě práskali ty lidi a řekli: "Hele, ty mi tady nepomůžeš, no tak tvůj kluk nepůjde na vysokou." A to je ono, co on vyvrací. Takhle se jako Babiš nechoval, ne, nikoho nepoškozoval. Ne, on vyvrací to, že byl u STB. A to, no, on, a to, tam, on, to prokaza, on tam prokazatelně byl. Na to existují svazky, na to existuje Ústav paměti národa na Slovensku. To prostě potvrzuje. A vzhledem a potvrzuje to historici. Není možné z těch dostupných dokumentů, a tady budu opakovat to, co se v tom prostoru vyskytuje často, není možné, aby nespolupracoval. No, jasně, jsi jako svěrák, že jo, který to pak později přiznal a tak dále. Tak to nevím, to nevím. Ale svěrák nekandiduje na prezidenta. Nekandiduje na prezidenta, ale a nelže. No. Dobrý, ale nel, prostě. Takže dobře, takže kdyby se jako Babiš přiznal, řekl jo, byl jsem teda jako, já nevím, u STB evidovaný, protože tam bylo evidovaných spoustu lidí, jako jo. Tak kdyby se přiznal a řekl, jo, byl jsem tam, nebo to, tak co, jako, tak by to bylo v pořádku. Jako. No tak pro mě by to bylo aspoň signál, že dokáže nějak přijmout zodpovědnost za to, co dělal. To mi přijde celkem docela jako důležitý, aby člověk dokázal přijmout zodpovědnost za svoje činy. Hmm. A to v téhle dvojici dokáže jenom jeden z těch. Nemluvě o tom teda ještě o spoustě dalších věcí, které mi na Andreji Babišovi vadí. Jasně. A jenom teda ještě bych upozornila, že dobře jste říkal, že to zaznělo jakoby ve zábavném pořadu, že u Jana Krause, pokud on je zábavný pořad, jo. Takže tam prostě, já nevím, něco řeknete prostě, aby to tak jako vyznělo a vůbec nad tím neuvažujete, protože zábavný pořad a prezidentská debata předvolební je podle mě trošku rozdíl, že jo. Tam prostě řešíte úplně jiný priority. Třeba chtěl jako, třeba to chtěl říct prostě. Třeba jako chtěl pochlubit? Jako, ne, nebo třeba chtěl nebo vtípek. Třeba chtěl, aby to zaznělo jako no, takhle vtípek zaznělo, že řekl, že byl té hodné STB. To byl vtípek jako na tom, ale byl STB. Jo, takhle. No a dobře, tak no. A můžu se vás ještě teda, ano? Když vzhledem k tomu, že asi pak přeskočíme na jiné téma. Ano. Nevadí vám, že Andrej Babiš reálně neumí česky? Já to beru. Myslíte si, že ten prezident by to měl umět? Jako se vyjadřovat, aby mu lidi rozuměli? Já to beru, no mně přijde, že třeba ani Petr Fiala neumí pořádně česky, jo, upřímně řečeno. Jako on mluví moravštinou takovou prostě, že on kolikrát taky není rozumět. Takže já bych samozřejmě strašně ráda, aby jsme měli někoho na prezidenta. No, ale je premiérem, což je taky dost jako výrazná funkce, okay, že jo. Ale teď se bavíme o prezidentské volbě. No, já si myslím, že tohle je to poslední, co by mi vadilo, ač bych si samozřejmě psal. A jaká je role prezidenta tady v tomhle systému politickým? Já bych si reprezentační, no, ano. Tak no tak jako, ale tak zase ovládá jiný jazyky a pokud se domluví třeba francouzsky, tak jako se domluví česky, tak za mě OK. Já jako v tuhle chvíli, hlejte, upřímně opravdu to ani jeden z těch kandidátů není mým idolem, ani jeden. Proto nechápu, jak někdo prostě dokáže opravdu vyloženě adorovat, ať už Pavla, tak třeba Babiše. Ale na druhou stranu prostě já jsem nikdy nepatřila do toho tábora těch lidí, co opravdu pořádali na něj vyloženě ten hon na čarodějnice. No. Jo, kdy prostě, vy říkáte tedy, že takhle lže, ale vy třeba generála Pavla pořádně neznáte, vy jste ho ještě ve funkci nikde neviděli. On všechno dělal tak jako skrytě, takže čistě teoreticky, teď jako říká pravdu. Jako druhá pozice v NATO vám nepřijde, že to má přijde to dělat tajně?
No, tak jako nikdo se tím nezaobíral, nikdo ho nikdy nějak blíž nesledoval, nevíte, jak se bude chovat potom ve funkci prezidenta. Někdo? Za další prostě přišel sám, já třeba nepřijde vám divný, že přišel sám s informací, že možná na něj někdo vytáhne, že fyzicky napadal svoji bývalou manželku. S tím přišel sám? S tím přišel on sám. Tím přišel on sám. To jsem teda poprvé četl u vás na Twitteru, ale... No, protože mi to přišlo zvláštní. To nepřijde vám to zvláštní, že někdo vytáhne takovou informaci. Tak je to podobně, asi podobně zvláštní, jako vytáhnout, že se na něj chystá kompro v podobě milenky, no, tak... Ne, ale a furt podle mě teda milenka, že má někdo prostě vedlejší vztah, je, jako není tak hrozný jako to, že třeba někdo možná byl svojí bývalou ženou. A je pravda, že s tou jeho bývalou ženou moc rozhovorů nebylo. Já jsem tedy neviděla ani jeden. Nikdo se neptal, nepřijde vám trošku ty média trošičku zaujatý proti tomu Babišovi? Jako média, které třeba jako třetinu z nich vlastní? Všechny. No, pozor, tak jako já nevím, jestli jste si všimla, ale i ty, který vlastní. Tak nikomu nenadržujou. Vždyť já jsem musela přestat psát na blogu i dnesu. Mm-hmm. Protože jim prostě vadilo, že se vyjadřují nekorektně. Oni se chovají úplně identicky, jako Česká televize, jako Aktuálně. Mají úplně stejný mustr, podle kterého prostě cenzurujou. Takže tam právě nechápu, jak se někdo ohání prostě Babišovýma médiama, když ty mu absolutně nenadržujou. Tak to... Jako proč? Vnímám to jinak. Jak to vnímáte? Vnímám to pocit? Tak, no mám ten pocit, protože jsou, nebo když srovnáte třeba titulní strany z posledních 2-3 týdnů, tak samozřejmě někdy sem tam pronikne nějaká zpráva, která je k Andreji Babišovi kritická. Jsem tam, tak to je prostě to vnímání, no. Tak já vidím furt, že jo, to správně. Okay. No to jo, okay. Říkám, jako... asi myslím si, že to vnímání je jiný, tady myslím, že asi se ničeho nedobereme. Nicméně ještě bych se chtěl vrátit k tomu, k té reprezentační funkci, to jako tvoří řekněme 80% agendy nebo času prezidenta. A kromě toho, že teda mu spousta lidí nebo nerozumí lingvistům krvácí uši z toho jeho projevu, tak ještě vlastně stíhá vytvářet jako diplomatické roztržky, což je další věc, kterou ten prezident dělá. No co tím považujete, ta diplomatická roztržka? Jako ten článek 5, že jako že neznal, ale on ho znal. Ale prostě dobře, jenom ale si, on si prostě stál za svým, že prostě si že do té války pouštět nechce. On si stál za svým, že nesplní svoje koaliční závazky nebo spojenecké závazky třikrát. Já si myslím, že tam jako rychle prostě odfrknul odpověď, že prostě nechce posílat vojáky, ale neměl. Dobře, no tak třikrát za sebou. Prostě trval na tom, že se prostě do války pouštět nechce, ale později řekl, že samozřejmě článek 5, no jasně, ale ve chvíli, kdyby prostě byl napadený členský stát na to už prostě zase proč by měl být napadený členský stát na to? To není otázka, o tom se nebavíme. Takže budeme slovíčkařit. Ne, bavíme se o vlastně diplomacii, kde každý slovo váží něco kor jako státníka a vlastně jako premiér si může v téhle zemi dovolit plácnout nějakou blbost a pak jí třeba vysvětlit, protože na to má nástroje, ale když plácne jako takovýhle nesmysl, který jako přímo, který zarezonuje i u ostatních sousedů a dělá v podstatě z nás relativně já si myslím, že všichni příčetní sousedé naši si to vysvětlili prostě tak, že to je prezidentská debata, ve které jsou ano, prostě oba ty kandidáti nervózní a můžou říct i něco, co prostě vůbec říct nechtějí. Ano, třikrát za sebou, ale pořád jako mléko bylo rozlité. Prostě v diplomacii to jako nefunguje tak, že můžete pak hned korigovat všechno, protože to pak jako co bude příště. Mm-hmm. Jo. No mě třeba víc vadí, že třikrát za sebou pan Pavel prostě tvrdí, že jsme tady rozdělený na dvě skupiny a on se řadí do té lepší. Jako to mi přijde hrozně špatný a pro mě, já volím prezidenta, který tady bude pro všechny, to je pro mě strašně důležitý, protože to, jak je ta společnost teď rozdělená, že vy opravdu nemůžete veřejně nikde říct, tady prostě se stouhnout a říct volím Babiše, nebo říct to někde, kde bude víc lidí, tak máte opravdu už 90% šanci, že dostanete od někoho pěstí, jako
tak kde to prostě žijeme, tohle to mi vadí. A když to prostě generál Pavel podporuje stylem, že prostě řekne, že on ani do té druhé skupiny patřit nechce a neustále omílá, že jsou ty dvě skupiny, ne. Tady je jeden svět, když se podívejte, i my tady, jako když to řeknu, pardon, nic neznamenáme, ale nesouhlasíme a dokážeme se normálně bavit. Jsme prostě z jedné země. Všichni. Ano, to je pravda. Ale proč to prostě někdo má potřebu neustále nás rozdělovat, jako? Nevím, já jsem vnímal to jeho, nebo to jeho označení dva světy, jako svět, ve kterém se lže a pak ve kterém se mluví pravda a drží pravidla. Dobře, no, tak uznejte, že by se to dalo říct jinak. Tak řeknu, dalo, nelíbí se mi ta druhá půlka prostě, jak uvažuje, jak pochopila zřejmě stávající situaci a byl bych rád, aby prostě by jim to bylo lépe vysvětleno, udělám všechno pro to, aby ty lidi mezi sebou diskutovali a budu se to snažit i já prezentovat tak, aby to bylo pro všechny lidi pochopitelné, co se děje. Já nevím, už to prostě všechno zní jinak než ty jeho prostě dva světy a to mi vadí, to je tak něco povrchního. Já nechci takhle povrchního prezidenta. Souhlasím, tady tohle spojování je taky jedna z těch věcí, na které se další prezident musí zaměřit. Myslím si ale, že jako z tohohle hlediska je Andrej Babiš jako kontroverznější postava, protože uvidíme to samozřejmě na výsledku voleb, ale Tohle už bude po volbách, se obávám, že to se stříháme až po volbách. Jo, no to už nic neoblíbíme. To je jedno, ne, to je úplně fuk, ale co mi přijde, nebo jak Andrej Babiš se prezentuje jako člověk, který pak jako má větší potenciál spojovat, tak s tím já úplně nesouhlasím, protože až ty volby skončí a jeden nebo druhý bude prezident, tak když bude prezident Babiš, tak vlastně spousta lidí stejně bude mít na paměti ty jeho přešlapy a ty jeho vlastně negativní vyjádření a negativní kampaň, kterou vedl. Jo, tady si pořád strašně moc lidí bude myslet, že ten strach z války nezmizí. Jo, a myslím si, že v momentě, kdy bude zvolený pan Pavel, nebo pokud bude zvolený pan Pavel, tak lidi velice záhy pochopí, že skutečně nemůže poslat nikoho jen tak na frontu. Jo, a vzhledem k tomu, že i Pavel používá daleko smířlivější jako projev a retoriku, tak myslím, že má daleko větší potenciál ty lidi spojovat. Nemluví o tom, že Babiš, když slíbí, že bude spojovat lidi, potažmo když slíbí, že bude jako hodný v té kampani, tak to poruší, tak trvalo mu to, nevím, byly to jednotky dní. Dobře, tak to je zase váš názor, ale teď říkáte, že pan generál Pavel, že prostě prezentuje jinak prostě ten svůj postoj k válce, že nemůže jen tak poslat lidi na frontu, což samozřejmě já vím, aby ví to podle mě i spoustu dalších, většina podporovatelů Babiše. Ale proč teda se to prezentuje furt tímhle stylem, že jsme ve válce? Já vím, že prostě třeba teď bezprostředně úplně jako třeba nehrozí, že vás tady vytáhnou z auta a jdete bojovat na frontu, jo, jako, ale proč to teda takhle prezentuje paní Černochová, kdy prostě zaznělo, já teda to vím jenom od známých, protože vím, jak umí manipulovat fakty Česká televize, tak ji prostě úplně nesleduju a stejně taky třeba, protože jsem se párkrát, a fakt musím říct, slušně zeptala paní Černochový na něco, ale zřejmě to bylo moc na komodu, tak mě zablokovala na všech sociálních sítích, takže já vůbec pořádně nevím, s čím ona vychází. Jak vám připadá tohle blokovat si lidi, jako kterým vlastně vládnete, přijde vám to jako fér? Jako? Ona si prostě jakožto ministryně obrany zablokuje jednotlivý občany tady prostě. Na sociálních sítích, no když prostě vy chcete vědět, co se děje, vy to nevíte, protože vás prostě ministryně obrany blokuje. Takže já se to dozvím od známých, který to sdíle někde, ano, potom se to musím dozvídat z alternativních zdrojů, když mě blokuje ministryně obrany. No, já vždycky nemůžu přijít na jméno, omlouvám se, protože ji úplně jako nesnáším. Není to, že bych nevěděla její jméno, dokonce jsem se s ní viděla osobně, mám s ní doma někde fotku, dokonce selfiečko mám s paní Černochovou. Ještě když lítala za Václavem Klausem mladším a na jeho zádech se vlastně vezla, aby byla vidět, jo, doslova takhle. No a paní Černochová vystoupí na ČT24
A tvrdí tam prostě, že, nebo říká něco o tom, že kdo by chtěl, může se přihlásit do aktivních záloh. Jo, já vím, že prostě kdo chce, je to dobrovolné, že za sebou máme miliony vojáků NATO, že prostě je úplně bezprostředně nepotřebujeme, aby se tady mobilizovali občané. Ale zní to prostě jako, už kampaň. To zní jako divně. Proč ona neumí využít jiný prostředky, jak zacílit? Já nevím, prostě vidím prostě boxerský zápasy, MMA, OKTAGON a zeptám se tam, hele kluci, kdyby někdo chtěl, pojď přihlašte se do aktivních záloh. Proč to pouští prostě všem občanům, aby to viděli důchodci, jak říká Babiš a má pravdu, matky od dětí, který prostě mají doma, já nevím, 20-letý, 18-letý syny, kterých by se to týkalo, tak je to znervózňuje samozřejmě. Takže vy říkáte, jako Babiš straší válkou, ale ono ve finále straší tou válkou opravdu úplně zbytečně ministryně obrany nebo premiér a další, jako proč to dělají, proč se neumí normálně diplomaticky a profesionálně domluvit. Dobře, na začátku jsme mluvili o tom, že jako v té informační a kybernetické válce jsme. Prostě jsme a to riziko konfliktu vidíme, že v Evropě je realita. No, v Evropě je realita, riziko konfliktu, ale proč? Protože prostě se do toho zapojujeme, že jo. Neustále ať těmi výroky nebo posílání zbraní a podobně, že? Tanky. No, tak to nás, no tak... Teď se budeme bavit, do jaký míry nás brání Ukrajina, že? Aby prostě, vy si taky myslíte, že kdyby nás Ukrajina nebránila? Ještě než se do tohohle budeme pouštět, tak... Tyhle ty řeči, nebo takhle, tohleto, jako ta kampaň o mobilizaci do aktivních záloh, tak to proběhlo už asi před 3 lety. Mm-hmm. Jo, to už je, jako, navíc na ta místa jsou přetlak, prostě jsou lidi, kteří chtějí bránit tuhle zemi, kteří prostě se do těch aktivních záloh přihlásili. To už je dávno před tím, než jsme se vůbec mohli bavit o kampani na prezidenta. Takže moc nevím, proč to zmiňujete teď. Protože ta zpráva byla na ČT24, nebo to, ten projev té paní Černochové zhruba před asi 4 dny. OK. Každopádně tady tohle už probíhá jako několik let. A strašení válkou... Nebo já nevím, já vlastně nevím, co vnímáte na popsání jako reality z hlediska nebo ze strany. Já nevím, proč to musím říkat v živém projevu na ČT24 prostě. Vyzývat prostě lidi, ať jdou na vyšetření k lékaři a přihlásí se do aktivních záloh. No, protože je to prostě jedna z možností, jak se přihlásit k službě vlasti. To není... Není to nic, co by byla, není to žádná, není to nic tajného, jo, není to něco, ale zrovna teď v tu dobu, když to tady takhle rezonuje a lidi se opravdu bojí. Můžu říct, tak dejme tomu to načasování asi není úplně optimální, ale ta možnost tady existuje už dlouhou dobu a pravděpodobně se ty otázky na to množily. Nic míň, co převedl pan Babiš s tím, že nezavleče Česko do války, on ani ze své pozice nemůže, ale všichni vlastně z toho pochopili a spousta lidí, se kterými jsem se bavil na tom Babišově mítinku v Benešově, tak tam normálně ukazovali na ty mladý lidi, no tak vol si Pavla a půjdeš na frontu a mysleli to smrtelně vážně. Když jsem je pak konfrontoval s tím, jak to teda ten prezident udělá, tak tam jsem se moc jako validních argumentů nedočkal. Takže nevím, no. Přijde mi to jako nešťastné vedení kampaně a musím říct, že budu celkem smutný, pokud ho to vlastně tady ty manipulace dovedou nahrát. Tak ještě bych se zeptala ohledně tady, jak říkáte, té kampaně, která prostě není fér. Tak přijde vám fér, když prostě farář v Rokytnici, známé video, že jo, které jsem taky postovala na Twitteru, tam lobuje za generála Pavla. Přijde vám to fakt jako vtipný? Přišel mi vtipný ten tón, se kterým to říkal podle nám kamarádku, která pochází, řekněme, nebo prodělala, řekněme, katechetickou výchovu. A tam s tou jsme se pak bavili a opravdu církev by měla být svým způsobem apolitická. Podle teda znění, jako to, že v historii nebyla nikdy apolitická, to je věc jedna.
ale že by měla být prostě, to je druhá věc. Jo, tak církev byla přesně v historii, byla politická jako velice vždycky. Často. Ano. No. Takže, ale jo, dejme tomu, že z hlediska asi náboženských principů by to tak být nemělo. Hmm. Takže na tom se shodneme, tak tady zase nic, žádná hádka nebude. Tak to samozřejmě myslím jako s nadsázkou. Farář, já vím, no, ale to se mě to nějak neuráží, protože já sám jako věřící nejsem a nevnímám nebo vnímám faráře spíš jako, řekněme, nábožensky aktivního občana. No, tak. Já totiž já se všímám, že třeba tady u nás v Čechách strašně chybí doktoři, lékaři na pozici psychiatr, psycholog. Mm. A když se prostě člověk dostane do nějaký svý zelený životní situace, tak se snaží samozřejmě hledat psychologa, psychiatra nebo někoho podobného. Ale častokrát právě i tu pomoc, právě jakože v té církvi, nebo prostě, jo, že začne chodit do toho kostela, že tam se ho ty lidi ujmou, že ho přijmou mezi sebe a je úplně jedno, jakou má barvu pleti, jaký je národnosti, jakýho je vyznání, i politického vyznání. Jo, a je možné, že ten člověk se na to dost upne a opravdu tam očekává takovou tu spásu v té současné situaci, v jaký je. A pak se tam doslechne prostě o takovýhle politický agitce a vtipně jako, že teda, jestli jste to hodili Babišovi, tak vám ublížím. Jako musím říct, že já jsem v tu chvíli měla usíku, že mě to vůbec vtipně jako nepřišlo z té strany toho faráře. Protože mě těch lidí najednou bylo strašně líto, který prostě se k ním upínají a věří jim bezmezně. Jo, zase na druhou stranu, vzhledem k té situaci je to téma, které hýbe celou společností a rozhodně si nemyslím, že pan farář jako dělá politickou agitku jako během celého roku, nebo potažmo během celých 5 let. Prostě i farář je jenom člověk, ta situace se ho dotýká asi přímo a to, že si dovolí věnovat 20 vteřin svého kázání na tohle téma, to mi přijde jako marginalita. No. 20 vteřin svého kázání a jednou to vyřkl a někdo to natočil, což podle mě je úžasný, protože už to vypovídá o tom, že ten někdo, kdo to točil a kdo to vypustil ven, musel být zřejmě opačného názoru nebo prostě s tím nesouhlasím a prostě se mu podařilo to dostat ven. To jako byl podle mě úžasný počin. No, tak jak se to dostalo ven, že jo? Prostě. Jako to je jedno, mně přišlo pak vtipný. Já teda nevím, co tomu předcházelo, tak možná třeba tam začal. On to ten farář potom potvrdil, že to všechno řeklo. To bylo, pak s ním byl rozhovor. Svá slova totiž se za ní nestydí. No. Mě hrozně pobavilo to, že on pak řekl, že to byl vtip. Ale ne to, co řekl o tom, že prostě kdo volil Babiše, tak jako, no, že doufá, že tam nesedí, ale to, že je ublíží. No, tak samozřejmě. To přišlo strašně vtipný. No, tak to už je prostě zase to, jak se to kdo vyloží. No a ještě bych teda poslední otázku, jak teda si vysvětlujete tu nenávist na Twitteru, jak byste to řešil, prostě ty lidi, že tam, protože ten Twitter je opravdu vyhlášený těma přestřelkama neustálejma. Tak obecně sociální sítě, možná kromě Instače, nevím, jestli probíhají nějaké flame wars. Malinko, taky na Instagramu. Ale na Facebooku i na Twitteru je, to tak je, protože nutně vlastně ještě tím, že na Twitteru vlastně ještě podporujeme to, že tím, jak sledujeme jenom lidi, kteří nám, nebo nejenom teda, ale většinově sledujeme lidi, kteří k nám nějak konvenují svými názory. Tedy jsou jako z naší bubliny, no to je na Facebooku, tak to funguje na Facebooku tak právě. Tak to funguje i na Twitteru, že jo. Na Twitteru právě, taky, že a úplně... Tak zvolíte si, koho sledujete. A tam je ten algoritmus trošku jiný a já vím, že ať si zvolíte toho, koho chcete sledovat, tak vám tam skáčou a ty skáču vám tam pořád, já se omlouvám prostě. Skáču tam prostě těm lidem, kteří jsou úplně jako šílený, proč prostě zase já, to je prostě ten Twitter takhle funguje, že vám tam prostě skáčou lidi opačného názoru a vy máte tendenci v krátkosti reagovat, že jo? Protože Twitter neumožňuje další komentáře, tak prostě vy musíte do těch znaků dostat co nejvíc těch svých emocí a pak to končí tak, že napíšete sklapni třeba. Tak já jsem taky párkrát mi na to někdo odpověděl vulgárně, ale v každé společnosti ty lidi jsou, jo, na obou stranách ty lidi jsou. My můžeme pro to udělat asi jenom to, že budeme reagovat jako slušně a věcně a s klidem. No. Myslíte si, že má šanci Elon taky Musk? Jsem párkrát ulít. Taky jste tam vydržel, já taky. No, já ať přesně, jako, ať se taky snažím držet, a teď vy řeknete,
jakože já se snažím se držet, jako či to vymete, tak většina těch věcí, co já tam napíšu. Tak já na to nic neříkám. No. Tak prostě, tak těch, většina těch věcí, tak to je prostě nějaká satira, prostě, nebo vtip, taky nadsázka. A že si to prostě potom někdo vezme osobně, to už přece není můj problém, ale že bych byla vyloženě vulgární, jo, tak to se říct nedá. Jako. Hmm. Myslíte si ale, že ta vulgarita, ta nenávist na tom Twitteru se dá nějak ovlivnit, že třeba Elon Musk má šanci s tím něco udělat? Ne, vůbec ne. On jako ze své pozice asi teda nedovedu představit, jak by on jako majitel společnosti měl s tím něco dělat. On může tak maximálně, nevím, nějak vylepšit algoritmy, ale které budou detekovat třeba nějaké závažné příspěvky, ale vulgarity, toho se na sociálních sítích nikdy nezbavíme. Já si teda osobně myslím, že to je tím způsobeno, že vlastně na Twitteru je dovoleno strašně moc fejkových účtů, že se to nekontroluje, že si můžeme... To je stejný problém na Facebooku, no. Na Facebooku to tak není. Já třeba jsem se už asi před 3-4 rokama musela ověřit občankou. Jakmile máte více jak 2000 sledujících na Facebooku, tak tam musíte dát prostě občanský průkaz nebo se identifikovat, že jste to vy. No dobře, ale... A jakýkoliv další účet, nebo když se neidentifikujete, tak vám ho prostě zrušej. Mě ho málem smazali taky. Dobře, ale pořád to nemění nic na tom, že těch fejkových účtů, kteří tolik sledujících nemají, tam jsou. Nebo no, ale ne hodně. Tolik, ale ne tolik jako na Twitteru. Ne tolik jako na Twitteru právě. A to jsem čekala, že s tím teda, že s tím Elon Musk něco, no tak jasně, tak to tam nevidíte, tam je skoro každý druhý se tam jmenuje nějak, prostě já nevím, babičiny ponožky, jo, prostě, příklad. Jako, jo, ale tak, kávovár, nebo... Tak na Facebooku jsou zase lidi nebo drž hubu, jo, a podobně se jmenuje. Kávovar je výborný, kávovar a čítárny knihy, to je nádhera. To jsou skvělý jako účty, to mě vždycky pobaví. Jo, tak to je dobře, že se tam bavíte. No, ale tak vy nemáte nic proti tomu, jak prostě Elon Musk vrátil účet Donaldu Trumpovi a je pro svobodu slova na Twitteru. Pokud samozřejmě nepropagujete nacismus, že jo, prostě a nechcete vyvražďovat. No, nebo neutočíte na jeho rodinu. No. Mně přijde, že na Twitteru obecně jako svoboda slova je dost vysoká a vzhledem k tomu, že tam můžete fakt najít úplně všechno. No, můžete tam najít vlastně i porno, že jo. Takže co se týče jako zablokování Donalda Trumpa, jako vzhledem k tomu, já nevím, k tomu nevím moc, jak si to, nevím, jak si to moc mám jako vysvětlovat zase. Já si myslím, že do určité míry to bylo správné rozhodnutí. Proč teda? Protože jako se mu podařilo, že byl jako jedna z příčin jako celospolečenského jako hnutí a útoku na Kapitol. On jo? Ano. On jako, on byl, ano, byl jeden z příčin, ano. A čím? Co třeba jako tím, za prvé zpochybňováním výsledku voleb. To ale vidíme velice často, to dělá vždycky ten, kdo prohraje, tak častokrát zpochybňuje výsledky voleb. To jako nevím, vy jste něco takového zaznamenala v Česku v posledních x letech, kdy byly zpochybňovány výsledky voleb. No, občas to takhle někdo zazní, ne přímo z úst těch daných kandidátů, ale... No, a z úst jako prezidenta, kterému lidi jako vzhlíží a to. Jo, vlastně tady v tomhle víc než kdy jindy platí to spidermanovské, jako s velkou mocí přichází velká zodpovědnost. A to si myslím, že vzhledem k tomu, že on reálně i porušil v podstatě zákony té země, ve které vládl do té doby, tak jo, vlastně otázka zní, jestli Twitter má nebo nemá vymáhat jako platné předpisy v jednotlivých zemí jako na své platformě. Já si pamatuju, že prostě tam něco zmínil takového, že zpochybnil ten výsledek těch voleb, ale nejsem si úplně, nevím, jak přesně bylo znění toho tweetu. A nemyslím si, že by vyzýval lidi prostě jako vyloženě, ať jdou prostě drancovat Kapitol. No tak to samozřejmě, že nenapsal by ještě Kapitol, jo, ale zítřil, ale aktivně se podílel na zítření těch nálad. Myslím, že tak, doložitelné. Já doufám, že jste řekl všechno, co jste chtěl, že jsem vás nechala promluvit. Jo, tak ještě jako bylo tam pár věcí, ale to už asi nemá. Pokud to bude dobrý, tak samozřejmě není problém, můžeme se sejít znovu udělat další rozhovor. Takže já vám děkuju, doufám, že se zase uvidíme. Jo. Díky.